Noemova archa, Sodoma a Gomora, místo přechodu, skutečná hora Sinaj a truhla smlouvy, kde Kristova krev pokropila světovnici. To jsou objevy jednoho muže za poslední 40 let. Mnozí nevěřícně kroutí hlavou. Někomu to připadá trochu naivní. Co když ale je za těmito konkrétními objevy nějaký hlubší význam? Můžeme to poznat pouze tehdy, když se hlouběji ponoříme přímo do Bible a podíváme se na příběhy, které jsou za těmito objevy. Existuje nějaký vzorec, který je všechny spojuje dohromady? Nenesou společně všechny nějakou zprávu? Mnohým se zdá, že mnoho těchto objevů je až příliš neuvěřitelných. A co ten muž, který byl zatím, chtěl nám tím něco říct? Tyto objevy by měly potvrdit pravdivost a přesnost biblických příběhů. Ale v Biblii jen zřídka vidíme, že Bůh zcela odstraňuje veškeré pochybnosti ohledně jeho existence. Když jeho proroci představují jeho pravdy v jejich zprávách, Bůh zde dokonce nechává prostor pro pochybnosti. Proč? Pojďme se na to podívat. Tyto objevy a jejich načasování ukazují další známou charakteristiku Boha. Všechny jsou propojeny s událostmi druhého Kristova příchodu. Ježíš dokonce použil Sodomu a Gomoru i příběh o potopě jako ilustrací pro dobu Kristova druhého příchodu. To nebyla jen náhoda, že se tyto příběhy staly právě v těchto dobách. Když je druhý příchod popisován ve Zjevení 14, můžeme vidět, jak se lidé rozdělují do dvou skupin. Na ty, kteří jsou souzeni a na ty, kteří jsou zachráněni. Úplně přesně to samé nám ukazuje příběh Noemovy archy. Opět dělí lidi do dvou skupin. Většina je souzena a odsouzena, jen malá skupina je zachráněna v arše. Ta, která je zachráněna, zdědila zemi. Dalším objevem byl příběh Exodu. Co se stalo na rovině přímo před Rudým mořem? Bůh rozdělil každého do dvou skupin. Egypťany na jednu stranu a Izrael s několika obrácenými Egypťany na stranu druhou. Nejdříve je oddělil ohnivým sloupem a potom otevřel Rudé moře a nechal bezpečně projít Izraelity, ale armáda Egypta z jejich vůdci byla utopena. Jedna skupina byla zachráněna a ta druhá byla odsouzena. Dalším objevem byla truhla smlouvy s Kristovou krví na slitovnici. Co můžeme vidět? Je to zákon, co nás obviní, a krev je to, co nás zachrání, soud a spasení. Jsou svědky těm, kdo věří v Krista. Jejich potrestání je vírou v Krista zrušeno, zatímco ti, co jej odmítají, jsou souzeni podle zákona. Ron potom objevil horu Sinaj na druhé straně Rudého moře. Hora Sinaj byla místo, kde bylo napsáno 10 božích přikázání a kde byla zhotovena truhla smlouvy. Bylo to zde, kde Bůh učinil smlouvu s Izraelem. Zde byl také boží lid rozdělen do dvou skupin. Na ty, kteří obdrželi světlo zákona a na ty, kteří si chtěli udělat své vlastní zákony. 3000 jich bylo odsouzeno a zbytek byl zachráněn. Ron Wyatt pak našel pozůstatky Sodomy a Gomory. Opět stejný příběh. Boží soud přišel a pouze 3 lidé jsou zachráněni. 2 skupiny. Malá rodinná skupinka byla zachráněna a zbytek byl souzen a ztracen. Tyto příběhy obsahují další prvky, které v těchto objevech hrají určitou roli. Noe stavěl archu více než 100 let. Byla to fyzicky viditelná ilustrace, že soud přijde. Byla varováním tak dlouho, jak dlouho byla stavěna. A lidé i přes toto viditelné varování odmítli přijmout záchranu. Místo toho se posmívali Noemovi i jeho fyzickému důkazu. Ironií je, že dnes pozůstatky Noemovy archy jsou odmítány s podobným výsměchem. Dosud jsou však stále svědectvím rozsudku přicházejícím od samotného Ježíše. Můžete si říct, jak mohou lidé stále ignorovat znamení obou času, když těsně před oběmi událostmi přicházejícími na svět mají před očima tento fyzický důkaz lodi. Nicméně historie má tendenci se opakovat. Exodus, vítí a oddělení Izraelitů od Egypťanů. Ano, Bůh nejprve žádal Egypťany, aby je dobrovolně nechali jít. Faraon odporoval a dokonce se vysmíval.
Bůh poslal 10 ran na celý Egypt, ale přesto dále odporoval. Během těchto měsíců dostával Egypt šanci k probuzení. Na vlastní oči mohli vidět fyzické důkazy soudu, který na ně přicházel. Většina však stále neposlouchala. Dokonce ani faraonova poslední zkouška, která na něj přišla, jej nezměnila. Až na několik málo Egypťanů, kteří poslechli a byli zachráněni. Když se vrátíme zpět k truhle smlouvy a krvi, která pokropila slitovnici, jde o dvě boží svědectví. Ve Starém zákoně je 10 božích přikázání božím svědectvím a v Novém zákoně Kristova krev se také nazývá božím svědectvím. Archa je boží archou svědectví. Slovo boží je fyzickým svědectvím, neboli fyzickým důkazem. Ukazuje nám na dvě cesty, spasení nebo soud. Když přijmeme Kristovu krev, budeme spaseni. Pokud ne, budeme souzeni. Bible nám ve zjevení ukazuje, jak se stánek svědectví otevírá a soud se zákonem přechází odtamtud na zem. Není zde již žádný přímluvce a lidé jsou odsouzeni za své hříchy, ale oni to zesměšňují. Zesměšňují fyzické varování. Hora Sinaj. Zde Bůh učil Izrael přes symboly Pesachu, jak je může v jeho síle zachránit, jak je zachránil při přechodu Rudého moře, jak je krmil v divočině a dával jim pít vodu na poušti. Ukazoval jim jeho záchranu spasení, dával jim instrukce a osvětloval jeho zákon. Bylo to doprovázeno fyzickými důkazy a oni poslouchali Boží hlas, byli vyučeni osvícením a tím měli odpovědnost za to, co udělají s tímhle světlem. Zda si vyberou poslouchat Boha, aby je vedl a nechají jej, aby je zachránil, a nebo budou rebelovat. Konečně i Sodoma a Gomora. Když muži ve městě přišli k domu Lota, co řekli? Kdo tě ustanovil soudcem nad námi? Lot se dával v bráně a dlouhý čas byl sám viditelným příkladem. Dával instrukce, jak jít Boží cestou. A nejenom to, mnoho sodomských zapomnělo na to, že je Bůh již dříve všechny zachránil. Mocnou ukázkou jeho moci. Všichni mocní králové i mezopotámský král, který bojoval proti těmto městům, v celé své síle nic nezmohl. Když pak Abraham, známý boží muž, se setkal s nepatrným počtem několika lidí, stále chtěl všechny zachránit. Byli vysvobozeni z vězení Sodomy. Rodiny se spojily. Abraham jim zvrátil jejich důstojnost a ztracené bohatství. Byli obnoveni boží milostí rukou služebníka Boha. Sodomité žili s Lotovou rodinou, mohli být zachráněni, protože on žil mezi nima. Lot byl dlouhodobým živým důkazem o Bohu se vší jeho prosperitou. Byly jim dány tyto živé důkazy, že Bůh soudí i zachraňuje. Věděli o jeho spasení a slyšeli o jeho soudu od Lota a nyní se mohli rozhodnout s plnou znalostí pravdy, jestli půjdou proti Bohu v těch nejzlejších způsobech, jakých byli schopni. Byli však odsouzeni a Lot i jeho dcery byli zachráněni. Anděle chtěli daleko více lidí zachránit, dovolili Lotovi, aby je přemlouval, ale oni nechtěli poslechnout těmto varováním. Takže všechny tyto příběhy nám říkají jednu a tu stejnou věc. Tento princip je vidět v celé Bibli. Bůh vždy varuje lidi před soudem a zároveň ve stejnou dobu jim nabízí spasení. Také i ve fyzických obrazech Jeruzaléma Jeremiáš ukazuje lidem, co se chystá. Dokonce předstírá únik z města, aby ukázal, co se stane. Když fyzicky rozbil vázu před vedoucími města, aby je varoval před tím, co se odehraje. Bylo to jen jedno z mnoha fyzických varování, které udělal před jejich očima. Ve stejnou dobu jim řekl také o boží moci, která může uzdravit a obnovit jejich srdce jako hrnčíř pracující v hrnčířské dílně.
Když pak přišel soud nad Jeruzalémem, Bůh trpělivě prokazoval milosrdenství nad nimi znovu a znovu, slovem i fyzickou demonstrací ukazoval, co se odehraje. Lidé si však klepali na čelo, odmítali tomu věřit. Všechny Ronovy objevy odkryly stejnou zprávu a metodu, kterou Bůh dal i v minulosti před každým velkým zničením. Což pak Bůh neudělá to stejné před druhým příchodem, tak jak to udělal vždy před každým fyzickým odloučením, které se chystalo, mění Bůh jeho cesty a metody, nebo je stejný dnes, jako byl včera? To je věc, kterou můžeme vypozorovat v Bibli. Čtením můžeme poznat Boha, pozorováním zjistíme, co dělá a jak jedná v různých situacích. A na základě toho poznáme, co je Boží práce a co ne. Pokud si však budeme myslet, že Bůh dnes jedná jinak, než je napsáno v Bibli, nemáme čím měřit pravdu a naše cítění a emoce nás mohou vést chybně. Pokud si však myslíme, že jeho zpráva se nezměnila a můžeme to porovnat s tím, čím jsme byli seznámeni v Bibli, tak zjistíme, jestli to sedí nebo ne. Ronovy objevy podpírají přesně stejné rysy, které ukazují, jak Bůh jedná s člověkem v Bibli. Za prvé, Bůh vždy dopředu varuje o jeho soudu a o tom, co přichází. Za druhé, varuje fyzickým příkladem. Za třetí, dává jim instrukce v jeho zákoně, aby mohli být osvíceni a všechno k tomu, aby se mohli rozhodnout. A za čtvrté, představuje zemi možnost spasení anebo možnost rozsudku. Ano, a opět varuje fyzickými příklady, aby získal pozornost. Co následuje po těchto svědectvích a fyzických důkazech? Rozdělení do dvou skupin. Jedna, která bude souzená, a druhá, která bude zachráněna. Vždy je to podle toho, co si vybereme po všem tom varování. Nepochybuju, myslím si, že tyto objevy jsou Božími fyzickými příklady a ilustrací, co přijde na zem v blízké budoucnosti. Ron Wyatt byl pouze pomocníkem, aby přivedl lidskou mysl k těmto současným svědectvím, ale důkaz přichází od Boha samotného. Noemova archa, Sodoma a Gomora jsou Kristovými vlastními příklady k poukázání druhého příchodu. Můžeš si dnes vybrat, jestli necháš Boha, aby tě vedl, budeš dbát na jeho varování a srovnáš si život v souladu s Bohem. Nebo se můžeš posmívat těmto svědectvím, můžeš si klepat na čelo nad těmito fyzickými znameními Boží moci k spasení a k soudu a jít si svou vlastní cestou. Je ti představená volba. Buď poslušnost nebo rebelie. Život nebo smrt. Odsouzení nebo spasení. Bůh upoutává tvou pozornost. Byl jsi osvětlen a ty si vyber.